Dneska se podíváme na další díl konce Los Santos nebo prostě konce GTA a dneska to, dámy a pánové, bude písečná bouře. Tohleto video má neuvěřitelných 90 milionů zhlédnutí a je to nejúspěšnější z téhleté série, takže se na to rozhodně budeme podívat. Budu moc rád, když tady před koncem světa dáš like, taky rozhodně nezapomeň napsat nějaký hezký komentář a my se na to už jdeme podívat. Takže máme tady opět, jo, Painkiller Production nebo Painkiller Presents a jdeme se podívat, dámy a pánové, co se tady děje. OK, nová mapa úplně, takže The End of Los Santos 8, písečná bouře, OK, dobře, jsem zvědavej. Tyjo, není to náhodou San Andreas tohleto? Jakože reálně z San Andreaska, jako z GTAčka, ta mapa? Já mám totiž pocit, že něco takového existuje, OK? A je, jo, takhle, že ona se tady žene z nějaký pouště. A pozor, dámy a pánové, protože tahle ta bouře se žene přímo na Los Santos. Wow. OK, hele, British Airways zrovna letí. Kdo je uvnitř, jo, to jsem zvědavej. Jo, ale tamhle už je dole, vidíte jí tu bouři? To není vůbec dobrý, jako, to není vůbec dobrý, ta bouře. A Michael s celou jeho rodinkou, Amanda, Tracy a Jimmy, všichni si letí letadlem hezky domů. Z Egypta třeba někde. A tohle to je špatný, no, dámy a pánové. Jo, mám pocit, že tady máme větší problém, než jsme tady měli minule, protože tahle ta písečná bouře, ani byste nevěděli, kolik to může nadělat tady neplechy. A Franklin, ty se okamžitě pakují pryč, jo. No, look at that, no, já na to bych se podíval teda, jako jo, když takovýhle obrovský oblak, takže pojď, kámo, pojď se převlíct a jdem rychle utíct, vlastně, protože tohle to jakoby není úplně all right, co si budem, jo, co si budem. A pozor, zase to, oh, jak to zavaluje celý to město tím stínem, ne, takovým, to je Mordor. Ježiši, ale, ty jako kdo to dělal? Painkiller Production jsou fakt jako hodně dobrý. Hele, je vidět, že Franklin se tentokrát na to připravil, bere Chopa, na to nesmí zapomenout, kámo, kdyby si zapomněl na Chopa, tak ti osobně přijdu vysvětlit, že nejsiš dobrý člověk, jo. Tak tě karma dožene, podle mě, ok, ber Chopa a jeďte, jo, jeďte vstříc týhletý šílený bouři, no vstříc. Spíš dál o tady ty šílený bouře. Jak se to rychle valí, ne? Oh, podívejte na to, podívejte, jak je v tom ještě ta bouřka. A mám takový pocit, že tohle nedopadne dobře. Chudák ten dělník tam nahoře, jo? Jak tam byl na tom jednom záběru, ten asi nedopadl úplně nejlíp. Tak, kamo, Franklin, můžeš mi říct, kam jako jedeš? Ty si jedeš schovat někam do hotelu? Ne, ty necháš čopat v svým salonu určitě. Pane bože, počkej. To jsem fakt zvědavý, co se tady jako bude dít. A on jel do hotelu? Proč by si, kámo, jezdil do hotelu? No nevím. Hele, jasně, letadlo se začíná odklonovat a Franklin z nepochopitelného důvodu jede do FIB building. Hele, možná to letadlo se tomu vyhne, jo, to by bylo docela dobrý. Jo, takhle, on tady má firmu nahoře. No, ale kámo, to nevím, jestli si super pomohl, jako jo. Každopádně, ono to podle mě zničí ty skla. To nebude dobrý. Ty kráso, podívejte na to, OK? Bouře už je ready na to začít a začne teď to pravý peklo. Já jsem zvědavý, co všechno bude součástí ty bouře a... Oh, ne, on má... Jo, takhle, on tady má protibouřový systém. Tyjo, to je dobrý. Přece jenom je to 8. díl už tady té série, takže už je asi připravený na hodně věcí a... Kámo, on je prostě ready na to. On je na to ready, takže... Dobrý, Franklin, za mě máš na moje body nahoru, jo, za to, že jsi takhle připravený na tuhle obrovskou bouři a jasně, řítí se nám to tady přes všechny budovy, auta do sebe bouraj a začíná ten pravý chaos, ale zatím to jako vypadá, že ta samotná bouře nic moc nedělá, jo, chápu, že ty auta mezi sebou se prostě masakrujou a není to nejlepší, ale no dobře, je to špatný, jo, je to špatný hlavně pro lidi tady z geta, jo, to nebude nejlepší, jo, ale bacha, ona začíná nabírat i na síle ta bouřka. Takže ono to nebude jen tak, jo, ono to nebude jen tak, ale bude to trhat baráky, no, to jsem si myslel, že se stane přesně, ty kráso, Ježíši Kriste, no to snad ne, a je, město se nám začíná naplňovat pískem, jak to udělal prostě tenhle efekt, mě by to zajímalo, protože město se nám plní pískem a za chvilku to dopadne jako na pohřebišti luxusních aut v Dubaji, jo, jak to tady tak vidím, ty podívejte, jaká už je vrstva, no to snad ne. Trevor je na scéně, toho jsme tady dlouho neviděli, takže Trevore, to by mě zajímalo, jak se s tím poradíš, jo. S tou bouřkou si sporadil ještě jakž tak, ale s tímhle tím úplně nevím, kámo, jo. Tak, pojďme se na to podívat, dáma pánové, a taky si bere tu masku, všichni mají tady ty masky, jsou dneska jako v tady tom díle jsou všichni tak jako připravený. No, Trevor, nevím, jo. Hele, nemá ani auto se střechou, jo, takže o připravenosti bych se tady úplně nebavil. A
To, kámo, ty co za sebe myslíš, jo? Kam pojedeš? No, on jede vstříc té bouři, no to je blázen. To je úplný blázen. On bude chtít odletět letadlem určitě. Kámo, to ne. Hlavně to nedělej, jo. Hlavně nenasedej do letadla. On fakt jede na letiště. No tak, kámo. Nebo že jestli tam je, jako jede někam schovat třeba do toho hangáru, nevím, ale kámo, Trevore, to nedopadne dobře tohle. Hele, vrať se dokud můžeš, jo, vrať se dokud můžeš, no to fakt jede na to letiště, to je blázen. Nevím, jak tohle chceš přežít, jasně, nasedáš do helikoptéry, ale kámo, toho smete, ty to ne, to nemůžeš udělat tohle. To nemůžeš udělat v takovýhle obrovský bouři, jo. To je moje sebevražda. Ale je pravda, že vy, jakmile vyletíte možná dostatečně vysoko, tak se dostanete z té bouře pryč, jo. Ale to zjistíme, ne, nedostanete. Maximálně, co se stane, tak se mu zničí helikoptéra. Trevore, ne, minule si prostě vytopil svůj karaván, teď si zničíš helikoptéru, že se na to nevykašleš, jo. Já bejt tebou, tak prostě už to, ale to nepřežije. Vyskoč, kámo, vyskoč. Ne, to nedopadne dobře. Trevor minus. Trevor velmi minus. Tak kámo, co? Přežiješ to? No, jakoby asi to přežije možná, ale... Hele, reálně v GTAčku už by teď bouchnul a... Zatím to... Ne, vypadá to, že mu bouchla jenom ta vrtule, takže... Trevor to možná přežil, jo. Jeho karavan se teda zaplnil celý pískem a... Vemte si, že kolik toho písku už musí být, že to přešlo přes ty hory. Ale Franklin se pořád připravuje, no, ale tohle je špatný, kámo. Tohle je špatný, protože ta budova začíná být nestabilní kvůli tomu písku. Ty kráso, takových... Oh, těch aut, jak se tady nahromadilo, ne? No, Shinkansen. Boom. Ježiši. Tady takovýhle vlak ani v GTAčku reálně jako nejezdí, jo. Tam prostě použil nějaký fejkovej Shinkansen, který jel 300 km za hodinu. Ale... Já... Komu dává ta největší šanci na přežití? Já bych řekl... Možná tomu Michaelovi, ne? Ty jsou docela daleko jako od té bouře. Ty to podle mě odklonili už na začátku. Hele, Trevor to naštěstí přežil, ale... Písek je všude kolem, takže pojď se někam schovat, kámo. Pojď se schovat a do dolů. To no, no já nevím, jestli to je dobrý nápad. Jo, on tam má takhle, on tam má tajnou bejsku v těch dolech. Tak to je jiná potom, to je jiná parádička. Ježiš, to je super udělaný tenhle ten film, jo. To je tak super udělaný, já z toho mám normálně radost. Ale jako nebejt tady tyhle ty hydraulické dveře, tak se trošku bojím, že to bude nestabilní. Ale podle mě našel nějaký basement, no jasně. Podívejte, teď je někde úplně v totálním podzemí. Co to máš? Trevor jenom je druhej Tony Stark, jo. Kažte, tyjo, parádní. Jo, ale on to možná našel náhodou. Nebude to úplně záchranný kamion, jo, protože právě teď nabírá všechny auta, které jedou naproti němu. A nemyslím si úplně, že tohle to bude záchranný kamion. Tak ukáž, kámo. Jo, chudák neví vůbec, jo. Chudák podle jeho výrazu nevěděl, co se děje. A žene to prostě dopředu. To je blázen, proč prostě nezastaví? Pane bože, ty lidi, je vidět, že v tom GTAčku prostě někdy ta logika je trošku horší, jo. Hele, máme tady druhý den, dáma a pánové, máme po bouři a vypadá to teda, že možná Franklin to v tom jeho basementu, v tom mrakodrapu, že to přežil, což je zajímavý. Podívejte, celý město, hele, dáme takovou jako postapokalyptický komentář, jo. Celé město zapadlo myhotavým pískem a... Celé město dopadlo špatně. Franklin, jakožto jediný přeživší, dokázal přežít a teď má nadvládu nad celým městem. Dobrý, hele, nebudu to dělat, jo, nemám na to úplně hlas, ale chápete mě, jo, chápete, co jsem chtěl naznačit, takže podívejte se, toho písku všude. No, mám pocit, že borci s lopatama to budou odklízet hodně dlouho. Kamo, ty říkáš, oh my god, jsi to přežil úplně jako bez problému, jo. Kažte, hele, Trevor si vykope podle mě teď cestu nahoru. Pej tebou bych to, Trevore, úplně neotevíral, ale tak kamo, zůstaň tam pár dní v tom basementu. No jasně, on se prostě teď nedostane ven, že jo. No, tak to je taky docela jakoby blbý, ale jo, pozor, našel tam takovýhle odhrabávač písku. Odhrabávač 3000 normálně, tyjo, to je parádní, jako tady to je parádní úkryt, který, jako představte si, že je takováhle bouře a vy úplnou náhodou, aha, teď to je úplně jiná cesta tady. Jasně, takže on tam měl druhou cestu, kámo, víš, že si tou druhou cestou mohl třeba jako normálně výjít ven, jo? Oh, moment, on je v jiném městě. San Fierro, San Fierro, on se normálně tím tunelem dokázal dostat do San Fierra. Tyjo, to je hodně promakaný příběh jakoby toho filmu. Jasně, takže on se dostal do San Fierra, no to si ze mě děláš srandu. Takže, a jsem se teprve, že ne ta bouře. Ne, že by si to dal celý od znova.
Ne, ok, já už jsem se lekl, že se tam žene, že tam žene ta bouře, ale Trevor se očividně zamiloval San Fierro a Michael to vypadá, že taky přistává v San Fierro, takže jediný, kdo vlastně jakoby skončil ve výsledku docela blbě, byl ten Franklin, jo, který to tam měl všechno tak jako vypimpený a měl to tam připravený, ale ve výsledku možná skončil nejhůř, protože jakoby nevím, kde teď bude třeba schánět jídlo, jo, když je tam všechno zasypaný. Michael is nic netušit, jo, vystoupil v San Fierro a podle mě, dámy a pánové, tady v 9. díle, nevím jestli existuje, ale v 9. díle bychom se bavili o tom, že Michael s celou rodinou a Trevor se přestěhují do San Fierra. Každopádně tohle to byl konec 8. části, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, rozhodně tady zanechte like, napište nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno. Mějte se krásně a čau.